Tady to je sociální. Co si to dovolujete? Dám si vaše normálně nehorázný, co se děje, nehorázný, co se děje. Tady za to musí být všichni potrestaní, tady za to, co se děje. Ale já to půjdu pryč, protože oni nám budou třeba chtít vzít telefony a vymazat to, jo. Takže já odcházím. Tady stejně už nic neudělám a pojedu za ním teda tam, kde bude. Všichni taky, jenom počkáme.